Ahoj, lidé dobří. Zase si přečteme kousek z Minutěnky. Dnes je 14. července a pro dnešek tady máme povídání s názvem Radost. Ne smutek, ale radost, to je poselství Evangelia. Zvěstuji vám radost. To vzkázal Kristus z jesliček. Ježíš chce, abychom měli radost, a to úplnou. Radost je podsta, kterou prokazují děti Bohu, od něhož mají a čekají vše nejlepší. Když nebe vaše okna ozáří a v žáru milosti svatou radost slavně vítej. Radost je dech ráje, je neodolatelnou mocí, tiší, odzbrojuje, získává. Duše plná radosti ukazuje lidem, co dává Bůh svým věrným. Proto vesele, jen vesele a s veselým z postele. Tváříš-li se kysele, kdo tě má mít rád? Svraštěné tváře a oči do země vražené, to není z Boha, to k Bohu nevede. Být ctnostným nestačí, nutno jim být s radostí. Je to hřích dávat ctnosti zamračenou tvář. Veselost je dcera milosti a ne majetku, tím méně rozkoše. Máme na mysli radost pravou, hlubokou, která hřeje v nesmrtelné duši. Osvoboď se od svého já a budeš se snadno radovat. Bolí tě něco, nech to pro sebe. Máš radost? Zaplaví i druhé a budeš hledán, milován. Jan 23. jiskřil vtipy, aby všechny rozveselil. František chtěl ukázat světu štěstí, jež dává evangelium. Apoštolát radosti je nejmocnější. Tak, lidé dobří, buďme veselí, nebuďme smutní. Mějte se pěkně a ahoj.